Nazdar, dneska se v druhém díle seriálu Život z NHL 12 podíváme na vlastní Winter Classic, neboli že se lze vybrat, s jakýma týmama NHL budeme ten zápas Winter Classic zhrát, což je podle mě super, že si můžete každý rok dělat vlastní Winter Classic s týmama, který máte rádi nebo s kterýma by se vám to líbilo. My se podíváme na Winter Classic 2012, kde hrála Philadelphia a New York Rangers. Zase zvolíme Winter Classics, ale místo Winter Classics 2011 vybereme vlastní, vybrat tým. No a tady už je zase ta nádhera Winter Classicsu. Ten sníh je vynikající. Hrozně se mi to líbí, podíváme se zase jenom na jednu třetinu, abychom se vešli do limitu 15 minut. Problém je, že ten Winter Classics se dá vybírat jenom 2011, že to nemůžete hrát na jiných stadionech. To je trošku škoda, tím přivádí brankáře, je to krása, to je, tady máme krásný zobrazení fanoušky, tady Gáborík, teď vstupuje na Chris Pronger. Je to fakt krásný, jak ten sníh, grafika, ty ohňostroje, reálnost, fakt, kdo má rád hokej, nebo kdo se ten hokej trošku pohybuje, tak podle mě NHL 12 ho ohromí a nebude chtít dva měsíce nic jiného hrát. Já jsem teda upravil první lenu, aby tam byl Kuba Voráček, s ním prohráli Bully první, což není teda zrovna úplně košer, pozor na Mariana Gáboríka, toho minul Grondráter, Brižgalov měl co dělat, teď se málem schodil foťák, že jsem dostal spasmus, no jo a Brižgalov, zase skvěle, takže z nás trošku vrtí. Žiru teď se vydal na ofenzivní výlet, Claude Žiru, já pokus uklouznu mu puk, to je právě to, co jsem říkal, že je úžasný na tom Winter Classicsu, že ten různý klouže, teď Pronger vynikající zablokoval střelu Gáboríkovi. Frolov tam kombinuje, tam je Cape a Brižgalov vynikajícně. Tady je Žiru, zase odkopnutí puku. To odkopnutí buku je jeden z nejlepších engineů, který já v NHL 12 se považuji za prostě, co se týče hry, nejpovedenější. A fakt to přidává té hře na reálnosti, teď skoro Hartnell. A tady jsme viděli jednu z našich věcí, vyražení kotouče ramenem směrem k divákům. Je to, tadyhle ty záběry vždycky, to je paráda, prostě tady mám Maxima Talbota. Fakt, to je rád 12, prostě ty moje keci tadyhle to, člověk, který to nehrál, to asi moc neřekne, ale já bych byl moc rád, kdyby aspoň někoho z vás to přimělo k tomu, aby jste si tu hru koupil, nebo aby jste si tu hru někde u kámoše zahrál, protože to vážně stojí za to. Teď je tady Brad Smiley, jeho bomba, ale na branku. Se můžeme zablokovat i hráče. A tady je Vojtek Volský, který už jsem viděl osobně hrát, ještě když hrál za Phoenix a NHL byl v Praze. Ben Simmons, jako jeden z mála černožských hokejistů v NHL. Dobrá střeva, filanovské 27, ani nevím, kdo to byl, možná, že Žerděv. To je takový mladý poblázninec ve službách Flares, ale tady máme zase veterány, jak se patří. Tam byl dobře Václav Prospal vidět. Ano, byl to Žerděv. Ruša tady blbnej. Teď nás trošku Ranger stlačí. Teď jsme slyšeli krásný engine zvuk tyčky. A právě Žerděv se teď vydává na ofenzivní výlet, jeho bomba. Ale Lundqvist a nevíc, Žerděv byl snažený. A ještě Nurl teď může zakončit, ale proti byl Polmana. Teď je tady Andrej Kostičin. Mimochodem jediný hráč, který trpí epilepsii v NHL a musí být pod obrovskou kontrolou, tady je veterán Chris Pronger, jeho bomba, Lundqvist připadl do toho už. Máme 3 minuty do konce třetiny,
Já doufám, že aspoň hruženešuky tady. Já doufám, že aspoň někomu z vás se to bude líbit. Tady my jsme měli záběr na střídačku Rangers. Výborně vyhrané bude Voráček. Drží kotouč tečku, že ale už oni připravil Gáborík. To je Brad Richards. To udělal dobře Coburn, teď tam je skvělý Van Riemsdyk. Jsme viděli Gomeze ve službách Flores Bridgelo, přikryl kotouč a rozehrál svědomitě na Prongra. Kuba Voráček sražen. Pavlo. Tam je minutu do konce třetiny. A Rangers opět se tlačí do toutoku 10 vteřin. Kuba Voráček, že by zakončil. Lundqvist na místě. Takže ani v druhém představení NHL 12 jsme neviděli gól, no a my se příště podíváme, tuším, na mod nájezdu a na mod možnosti ovládání golmana. Takže zase za týden v pátek večer, ahoj.